Dobrý den, začíná poslední letní expres města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Koneční oslavili zemědělci o víkendu v hradeckých Šimkových sadech, jak se sluší a patří. Na tradiční dožínky sem zamířili tisíce lidí. V letošním roce se oblíbená akce uskutečnila již po 18. Já bych strašně rád poděkoval všem zemědělcům za jejich práci, která je velmi těžká, která je nejistá, je závislá na obrovském množství faktorů, které my nemůžeme ovlivnit. Oni přesto každý rok vypěstují dostatek potravin pro nás. I přes nepřízeň počasí si návštěvníci nenechali ujít výstavu zemědělských strojů, prezentaci hospodářských zvířat nebo více než stovku stánků s potravinami a dalšími regionálními produkty. Pobavili je také pouťové atrakce nebo koncerty místních muzikantů. Mně se tady líbí hodně. Líbí se nám tady. Líbí lesky. Během dožínek došlo i na vyhlášení nejlepších zemědělců, úspěšných studentů střední škol se zemědělským zaměřením a absolutního vítěze soutěže Potravina a potravinář Královéhradeckého kraje. Vždycky to potěší a podpoří to zase tu činnost do dalšího období, že jo? Takže je to taková spruha a proto se toho účastníme. Že jo? Jsme rádi, je to celoroční ocenění, je to výsledek dlouholetý práce, snažíme se tu práci dělat dobře a ta veřejnost to ocenila, takže jsme za to moc rádi a je to motor pro naši práci nebo palivo pro ten náš motor, aby jsme prostě se nezastavili a pokračovali dál. Na své si zkrátka přišel každý. Po 3 letech se akce opět rozdělila do 2 dnů. Patrik Andejsek, televize V1. Přestože léto oficiálně končí až v pátek, sezonu už definitivně odpískali na Královéhradeckém koupališti Flošna. Během necelých 4 měsíců si sem cestu našlo skoro 84 tisíc návštěvníků. V covidem poněkud poznamenaných statistikách to znamená meziroční nárůst o 41% lidí. Nejsilnějšími měsíci byl pochopitelně červenec a srpen, kdy se vykoupat přišlo vždy kolem 28 tisíc lidí. Fakultní nemocnice Hradec Králové začala v pátek očkovat zájemce inovovanou vakcínou proti covidu od společnosti Pfizer-BioNTech. Podmínkou je mít základní očkování, tedy alespoň 1 dávku Janssen nebo 2 od ostatních výrobců. Denně otevřené očkovací místo je v pavilonu interních oborů, kde je v podvečer možné přijít i bez předchozí registrace. Ve čtvrtek a pátek dopoledne se očkuje také v pavilonu profesora Bašteckého. Od října minulého roku do letošního března probíhal v hradeckých ulicích Rybova a Antonína Petrova pilotní projekt ve sběru gastroodpadu. Za půl roku se ukázalo, že mají domácnosti o tuto službu zájem a tak chce radnice speciální hnědé popelnice rozmístit i do dalších ulic ve městě. Během sledovaného období se podařilo vytřídit 1,7 tuny gastroodpadu. Na pořízení dalších uzavíratelných hnědých nádob magistrát vyčlenil 2,5 milionu. Budou instalovány ve městě, bude jich něco málo přes 200. Doufáme, že se lidé, bych tak řekl, ukázní a tyto nádoby budou respektovat a budou třídit zase o 1 položku navíc. Gastroodpad se dává do hnědých nádob stejně jako bioodpad. Lidé si tedy budou muset všímat štítku na popelnici. Jsou to zbytky vlastně ze stravování, z přípravy pokrmů, prošlé potraviny nebo potraviny z nějakého důvodu už nevhodné ke spotřebě. Gastroodpad má další využití v bioplynové stanici v Rybitví na výrobu energie a tepla. Záměr na pořízení dalších gastronádob ještě musí schválit zářijové zastupitelstvo. Pro dnešek je to už z dnešního expresu vše. Díky za pozornost a příští středu opět na viděnou.